V rámci Skalických dní sa v sobotu dopoludnia uskutočnil tradičný futbalový zápas medzi výbermi miest Skalica a Švechat. Pred ním sa do pamätnej knihy mesta Skalica pri príležitosti 25. výročia družby medzi mestami zapísali primátorka Švechatu Karin Bayer a skalický primátor Ľudovít Barát. Som primátorkou len 2,5 roka a pod partnerstvom medzi Švechatom a Skalicou som si nevedela veľa predstaviť. Počase som ale prišla na to, že sme sa dokázali obohatiť či už na úrovni športovej alebo kultúrnej a znamenalo to pre obe mestá veľký prínos. Musím povedať, že sa tu cítim ako doma. Ľudia sú príjemní a aj keď nevedia, že som primátorkou, vždy ma privítajú veľmi srdečne. Čo má oproti Švechatu Skalica veľkú výhodu je, že má krásne zachované historické centrum. Musím povedať, že tieto kulinárske špeciality si človek jednoducho musí vziať so sebou domov. Ja preferujem červený rubín. Pri príležitosti Skalických dní bol aj taký slávnostnejší akt, podpis do pamätnej knihy mesta Skalica pri príležitosti 25. výročia družby medzi mestom Švechat a Skalica. Keď sa tak zamýšľam nad celou tou históriou, tak si myslím, že boli roky, kedy tie vzťahy boli veľmi intenzívne, boli roky, kedy boli ne tak úplne intenzívne. 25. výročie, to je už podľa môjho názoru taký slušný vek na priateľstvo, družbu, ktorá prebiehala v rôznych oblastiach. Bolo to školstvo, bolo to kultúra, šport, výmena skúseností po tej stránke odbornej. Ja si myslím a pevne verím, že nasledujúce generácie budú podpisovať aj 50. výročie. Počasie športovcom v tento deň príliš neprijalo, ale keďže to bol zápas nesúťažný, bol povolený doping vo forme vína a trdelníka. A skončil sa skutočne futbalovo 1-0 v prospech Skalice. V prestávke sa uskutočnilo oceňovanie zástupcov jednotlivých partnerských miest Švechatu pri príležitosti 25. výročia trvania družobných vzťahov a Freiburgu Uherského Hradišťa, Slaného, Strážnice a Gladbecku pri príležitosti 800. výročia prvej písomnej zmienky o Skalici. Okrem toho dostali z rúk viceprimátora Skalice Petra Pagáča čestné ocenenia za rozvoj družobných vzťahov a pri príležitosti spomínaného výročia aj bývalí primátori Skalice Michal Srholec a Stanislav Chovanec a všetci primátori a starostovia miest a obcí Skalického okresu. Pod názvem Academic School se ve Zlíně představil nový vzdělávací komplex, ve kterém spojili své síly a zkušenosti soukromá mateřská a základní škola Čtyřlístek a senátor a podnikatel Ivo Valenta. Vzniklo tak moderní vzdělávací centrum, které naváže na více než 20-letou tradici uherskohradišťského Čtyřlístku. Je to bývalá škola Čtyřlístek, která vlastně dostane novou dynamiku a dostane i nový kabát pro nové ročníky začínající, to znamená dvojjazyčná škola v angličtině a v češtině. Prvňáčky tady začnou učit hned dvě učitelky a všechny předměty se budou vyučovat zároveň ve dvou jazycích. Dětem se tak nabízí jedinečná možnost vnímat odmala tématiku ve dvou rovinách. Academic School má i další pravidlo. Žádná třída nebude mít více než 15 žáků. S dětmi probírá jazyk český paní učitelka, která mluví česky, a všechny ostatní předměty se paní učitelky vzájemně doplňují a učí matematiku, zeměpis, přírodní vědy, jak anglicky, tak česky, aby děti pochopily vlastně podstatu myšlení v jazyku anglickém. Stejně bude vypadat i třída předškoláků. I tady mají děti na starosti česky i anglicky mluvící pedagogové. Jak jim učení a hry půjdou dobře od ruky, předvedli ti nejmenší v rámci prvního dne otevřených dveří. How are you? How are you? Very well, thank you. Very well, thank you. And you? Splňuje to přesně to, co jsem si vždycky od školy žádala a představovala, takže jsou ráda. Za to, že ta škola tady je. No, já si myslím, že to je bezvadná záležitost, já tomu strašně fandím. Jsem rád, že můžeme být u toho, že jsme tady mohli dát naše dítě. Stejný přístup chce Academic School aplikovat i ve výuce žáků druhého stupně. A v budoucnu chce nové vzdělávací středisko nabídnout studium i středoškolákům a vysokoškolákům. Rozšiřovat chtějí i počet vyučovacích jazyků. Vedle angličtiny se žáci a studenti budou moci vzdělávat například ve španělštině nebo dokonce v čínštině.
Územný spolok Slovenského Červeného kríža v Senici zorganizoval už 6-krát Veľtrh zdravia. V piatok 29. októbra sa toto podujatie konalo po 3-krát v Senickom dome kultúry. Oslovili sme lokálne firmy a organizácie, ktoré sa zaoberajú zdravou výživou, taktiež zdravotníckú školu a Slovenský Červený kríž tu má 3 stánky, v ktorých prebieha meranie cholesterolu, cukru, meranie BMI a poradenstvo. O preventívne screeningové vyšetrenia, ktoré vyškolené pracovníčky Slovenského Červeného kríža poskytovali záujemcom zdarma, bol veľký záujem. No, došla som si odmerať tlak, teraz cukor a proste prišla som sa pozrieť, čo tu ponúkajú, aké produkty a možno by sa mi niečo hodí. Myslím si, že je dobré raz za čas si dať kontrolovať svoj zdravotný stav, takže ja som to privítala, že je to proste po ruke. Tento rok som oslávil 19. výročie svojich 50. narodenín, tak preto je dobré sa pozrieť na svoj zdravotný stav, je to tu výborné. Človek sa to veľa dozvie o zdravotnom stave svojho tela a vie, na čom je. Napriek tomu teda, že má každý možnosť ísť aj na preventívnu prehliadku, ale možno tu je to také uvoľnenejšie a nie je to také bolestivé. Lekárovi chodím, ale občas si aj tu dám robiť tie vyšetrenia. Alebo je dobre vedieť, ako som na tom uzdraví. No, na preventívne chodievam, áno, áno. Človek tam nemusí tak dlho čakať, takže je to takto výhodnejšie. Návštevníci Veľtrhu zdravia sa mohli zoznámiť aj s ponukou rôznych prírodných produktov, od čínskej medicíny cez rôzne bylinkové extrakty až po prírodné šťavy. Pritom každú polhodinu prebiehala vo veľkej sále odborná prednáška, ktorých spoločnou témou bolo, ako byť zdravý aj bez lekárov. Každý sa musí starať o seba, o svoj zdravotný stav a potom už ten lekár už len pomôže ozaj v tých kritických situáciách, ale dneska je to tak, že musí človek ozaj zdravo žiť, to znamená buď pohyb a hlavne dobrá strava, to je dôležité, potom sa to odvíja, pretože proti veku nie to lieku. O tom, že Seničanom na zdraví skutočne záleží, svedčilo veľké množstvo záujemcov o toto podujatie. Až 82 z nich si nechalo premerať pomer tukov a svalstva v tele a 90 absolvovali preventívne screeningové vyšetrenia cukru, krvného tlaku a cholesterolu. Slovácké muzeum v Uherském Hradišti připomíná události z roku 1997, kdy se městem prohnala povodeň. Návštěvníci se o jejím řádění můžou přesvědčit prostřednictvím fotografií a videí. Výstavu jsem koncipovala tak, abych ukázala návštěvníkům, že se nejednalo o jedinou stoletou vodu. My už totiž ze středověku máme zprávy o tom, že Hradiště bývalo zaplavováno. Dokonce existuje i jedna krásná zpráva ze 17. století o tom, že když Hradiště je zaplavené, Benátkám se podobá. A tak jsem si řekla, že bude dobré ukázat i historii povodní a záplav v Uherském Hradišti. Muzeum využilo k výstavě nejenom fotky muzejního fotografa, ale najdou se tady i vzpomínky od obyvatel Slovácka. Nechybí pohledy, snímky, ale také videozáznamy, které dokumentují povodeň před 20 lety. 72 lidí na tu naši výzvu zareagovalo. My jsme získali víc než 2600 snímků z povodně v roce 1997 a 26 videozáznamů. No a část jsme samozřejmě použili do výstavy. Při povodních byly zaplaveny také objekty Slováckého muzea a tak se organizátoři výstavy rozhodli, že pomocí pamětních kamenů připomenou lidem, do jaké výšky, v jakém roce a ve kterých dnech sem dosahovala voda. Inspirací nám byl úžasný pamětní kámen, který mohou lidé dodnes najít ve Zlechově na té hlavní křižovatce. Tam je nápis o povodni z počátku 19. století. Takže my jsme to použili také. Výstava bude v hlavní budově muzea ve Smetanových sadech k vidění do 29. října. Na ní potom naváže výstava Slovácka 1937. Necelý pol rok po tom, čo dobrovoľníci vyčistili cyklotrasu a prilahli potok, sa v piatok 29. septembra zišli ďalší dobrovoľníci, aby sa opäť pustili do čistenia. Veľa Seničanov si prírodu vo svojom okolí a životné prostredie veľmi váži a nie je im ľahostajné, ako naše mesto vyzerá. Z iniciatívy Peťa Kunku a pár ďalších ľudí vzišiel nápad vyčistiť potok pri cyklotrase, ktorý bol znovu v hroznom stave. Kedysi sme tu na tom potoku všetci vyrostali ako mladí a teraz mám dvojročnú dcérku.
s kterou jsme se išli hrát na potok, házat kamenky, to ji teda zbaví. A viděl jsem ten bordel dookola a úplně mě to zarazilo, že to je prostě, nechcem se vyjadrovat škaredo, hnus doslova. Tak jsem iba napísal na nějaké médium, Facebook, ale že keď se vybaví kontajner, že to vyčistím. No a vďaka Bohu se to chytilo. Pridali sa ďalší, čo vybavili kontajner, chytilo sa to tak, že je tu ľudí, čo som veľmi rád. A vyčistíme to a bude to všetko v poriadku, dúfam, že to vydrží aspoň do ďalšieho jara. Do brigády sa zapojilo aj mesto prostredníctvom poslancov a zástupcov primátora Senice Martina Lidaja a Jána Hurbana. Naša úloha v podstate bola úplne dobrovoľná. Zapojili sme sa do toho ako poslanci, ktorí chceme ísť príkladom. Veľmi sa mi páčilo, že tí občania sa sami aktivizovali, spojili sa a je naša viac menej povinnosť, aby sme sa do toho zapojili. Chcem poďakovať technickým službám, ktoré sponzorsky venovali ten kontajner, pretože naozaj dokazujú to, že im záleží na tom, aby to mesto bolo čisté a ak naozaj tí občania sa aktivizujú, tak oni pridajú tiež ruku k dielu. Podarilo sa ešte vybaviť 4 ľudí z mestského úradu, čo sú zamestnaní alebo pracujú na aktivačných prácach, takže prišli pomôcť. Takisto sme sa snažili prostredníctvom oddelenia sociálnych vecí zapojiť aj obyvateľov z prílahovej bytovky. Tu na Štefaníkovej ulici v podstate občania ich vlastne obvinujú, že najväčší ten bordel je vlastne od nich, tak sme chceli, aby sa aj oni zapojili, aby si skrášili to prostredie. Takže som rád, že sa zapojilo aspoň tých zopár tých ľudí, tých nadšencov a tých ľudí, čo vlastne chcú mať to okolie mesta a v meste mať čisto. Postupom času sa k brigádnikom pridávali ďalší ľudia, niektorí sa dokonca zúčastnili aj predchádzajúcej jarnej brigády na vyčistenie cyklotrasy. Veľa občanov má pripomienky, že ten bordel, kto si urobil, nech si príde aj vyčistiť. Mysleli zrejme na tých občanov, čo bývajú tu cez potok. Ja bývam v Sotinej na sídlisku, že tam nebývajú ani neprispôsobiví občania a toto každý deň je pri kontajneroch, aké skladky sa tam hromaždia a čo robia obyvateľia, to by ozaj mesto muselo každý deň vyvážať aj objemový odpad, aj všetko. A oceňujem takéto iniciatívy mladých, potešilo ma, že vyzvali ľudí, aby prišli pomôcť vyčistiť potok, myslím, že z nikoho z nás ani neubudne, ani nepribudne a pre dobro veci, lebo máme ozaj tu kus krásnej prírody smerom po celej cyklotrase, tak by sme si toho mohli viacej vážiť. Za 2 hodiny sa dobrovoľníkom podarilo naplniť celý veľkoobjemný kontajner odpadom rôzneho druhu, od plastových fliaš cez stoličku až po pneumatiky. S poriadkom vo svojom okolí by mal každý začať sám od seba, veď nie je také ťažké vyhodiť smeti do odpadkového koša alebo sa pridať k brigádnikom, ktorí idú vyčistiť potok, či vysadiť kvetinový záhon a učiť tomu už malé deti. Stačí iba chcieť a nezaujímať sa len o seba. Hymnickou piesňou Kto za pravdu horí boli vo štvrtok 28. septembra otvorené 2 výstavy v Záhorskom osvetovom stredisku pri príležitosti 200. výročia narodenia Jozefa Miloslava Hurbana. Otvorenie výstavy s názvom Jozef Miloslav Hurban 200 rokov od jeho narodenia bolo obohatené diskusnými príspevkami evangelického farára Miroslava Hvožďaru a starostu obce Hlboké Miloša Čobrdu. Samotná výstava je zameraná najmä na predstavenie Jozefa Miloslava Hurbana ako človeka. Predovšetkým ako človeka, ktorý dal tomuto regiónu nielen spisovnú slovenčinu a revolúciu, ale predovšetkým zaviedol určitý školský systém pre deti, vychoval so svojou úžasnou Aničkou Jurkovičovou Hurbanovou 9 detí, z ktorých vyrástli niektorí dejatelia, zase literárni, a takisto ako učiteľa, ako kňaza, ako otca, ako pastiera tohto ľudu. Druhá výstava Zoznámte sa, Jozef Miloslav Hurban je interaktívna a je určená žiakom základných, ale aj stredných škôl. Samotné výstavné priestory sú ladené v starodávnejšom duchu. Je tu dobová uniforma či vtedajšie ženské oblečenie, kalamáre s atramentom, ale aj staré školské tašky. Deti sú prostredníctvom tejto výstavy zainteresované do doby, v ktorej Hurban žil. Žiačik v škole, do ktorej sa dostal len 2 mesiace počas zimy, chatrno oblečený, polohladný, a začal sa učiť po maďarsky. Čiže žiadna slovenčina, ktorou doma rozprával, musel sa prispôsobiť, musel hovoriť po maďarsky, musel sa učiť v tejto reči.
potom takisto by sme chceli deťom priblížiť, že tento človek, ktorý bol učiteľ, farár, literát, bol ochotný zobrať do ruky šablu, pištole, vysadnúť na koňa a ísť bojovať za to, aby sa tie deti práve v tej škole po maďarsky učiť nemuseli, aby sa mohli učiť po slovensky. Počas našej návštevy si výstavu prišli pozrieť prvostupniari. Riaditeľka Záhorského osvetového strediska Ľubica Krištofová im ukázala, ako vyzeralo vtedajšie vyučovanie, ale aj bežný život a ako ťažko sa slovenské deti učili maďarčinu. Výstavu Jozef Miloslav Hurban 200 rokov od jeho narodenia si môžete pozrieť do 10. októbra a interaktívna výstava, pri ktorej sa s Hurbanom bližšie zoznámite, sa dá navštíviť do 29. októbra. První říjnovou neděli se ve městě konala už tradiční růžencová pouť. Jedná se o církevní slavnost, která každoročně přiláká tisíce poutníků. Někteří z nich jsou v tento den oděni v krojích. Slavnostní program totiž začíná průvodem, který si nenechal ujít ani starosta Patrik Kunčár. Je opravdu krásné, že i pěší procesy z okolních vesnic přijdou do Uherského Brodu a podpoří tuto pouť a navazují na tu tradici, která se tady uchovávala po staletí. Růžencová pouť je ve městě uchovávána i díky duchovnímu poselství, za kterým se do Uherského Brodu sjíždí hlavně katolíci. Pravidelnými návštěvníky jsou taky manželé Fojtáchovi z nedalekého Těšova. My ty tradice dodržujeme, protože se plně věnujeme folkloru. Folklor, to je naše hlavník, náš hlavní koníček, aj manželky. Je to to dědictví našich otců, co je vlastně dáno, že dědictví otců zachovej nám, Pane. Takže toto je vlastně to naše dědictví. Ty kroje a vlastně ta tradice a to, co bylo předtím. Nejen pro Broďany je růžencová pouť významnou událostí. Na jednu z největších akcí roku se sjíždí i rodáci. Vyvrcholením nedělního ceremoniálu byla mše svatá v klášterní zahradě, do které směřovaly kroky slavnostního průvodu. Athos, Porthos, Aramis a Valentínka. Taková jsou jména čtyř tigrů usurijských, kteří se narodili v hodonínské zoo. Tři bratři získali jména po třech mušketýrech, jejich sestra pak podle D'Artagnanovy dcery. Tigřata bavila návštěvníky svými hrami a vzhledem k tomu, že už mají 4 měsíce, tak to nejsou žádné malé koťata, ale pořádné šelmy. I proto je ošetřovatelé nechali ve výběhu. Na místě křtu se tak 4 tigři objevili jen na obraze, který daroval Petr Přikryl do aukce. Jeho vyvolávací cena 400 korun se mnohonásobně zvýšila. 5000 to potřetí prodáno tady. Motrou tigrů se stala herečka Petra Hřebíčková, jejíž otec v zoo pracuje. Šampaňským symbolicky polila jen plyšáka. Milá Valentínko, Athosi, Porthosi, Aramisi, já vám přeji, ať žijete v krásném místě, kde se vám líbí. Ať máte slušné, chytré, šikovné ošetřovatele. Ať máte skvělé parťáky na společné hraní a ať jste moc šťastná zvířátka. Do výběhu malým tygrům pak přinesla dárek v podobě hovězího masa. Šelmy mě vždycky fascinovaly, tak ještě jsem měla tu úžasnou možnost jít do výběhu malých tygřat, vlastně tygrů i velkých, ale nebyly tam, byly tam jenom malé tygřata schované za kamenem. Měla jsem možnost jim dát pořádnou flákotu hovězího masa, takže jsem si to užila. Křest byl součástí programu k Mezinárodnímu dni zvířat, který se slaví 4. října. Letos byl v Hodoníně zaměřený tematicky právě na tygry. Kromě toho křtu je tady doprovodný program, to znamená různé hry a soutěže pro děti, výtvarný workshop, všechno je to zaměřené právě tematicky na ty tygry. No a vzhledem k tomu, že je to teda zároveň i den zdraví, tak tu máme měření tlaku krevního, potom tu máme spoustu zdravé výživy, takže návštěvníci můžou ochutnat různé bioprodukty a roztravu a další takové speciality. Zoo si taky připomnělo Den seniorů. Ti měli v neděli vstup zdarma. Křehkou krásu papírových modelů nejrůznějších tvarů a velikostí mohli již popáté obdivovat návštěvníci výstavy a zároveň soutěže o pohár Kyjovské radnice. K vidění bylo kolem 500 modelů, ať už z oblasti architektury nebo dopravních prostředků. Soutěžní exponáty byly zastoupeny celkem v 10 kategoriích. Součástí akce bylo také mistrovství České republiky v kategorii lodí. Dá se říct, že je to jedna z takových těch královských skupin, protože dát dohromady tu loď, to trvá i několik let. Například zvlášť u těch plachetnic je potom ten efekt hodně dechberoucí, dá se říct, takže to je asi ta nejvýraznější kategorie.
O tom, že z papíru lze vytvořit téměř cokoliv, svědčilo široké spektrum vystavených kousků. Ne vždy však platí měřítko, čím větší, tím složitější. Právě precizní provedení nejmenších modelů v kategorii mini, které jsou v měřítku 1:100, vyzdvihuje zručnost jejich tvůrců. Zajímavostí byla například kategorie diorama, kde modely znázorňují určitý právě probíhající děj. Přivezli jsme svoji sekci mini modelů, takže přivez jsem dneska zrovna trambu z pojízdného spodku a diorámko výstavbu linky vysokého napětí. Jedním z největších lákadel výstavy byl žigulík veřejné bezpečnosti, který se vyráběl v letech 1972 až 1985. Vzhledem k tomu, že na policejních autech se podepsala dlouholetá služba, kterou přežili pouze dva, jednalo se o věrnou repliku. Model vozu byl navíc také jedním z exponátů samotné výstavy. To vytvoření samotného modelu ve 3D grafice to trvá asi, já nevím, měsíc. Pak musí proběhnout nějaké testovací stavby, jestli se to dá postavit, jestli to je postavitelný, jestli to postaví víc lidí, nebo jestli to je složitější, aby to bylo prostě připravené tak, aby byli všichni spokojení. Pokud by někoho modelařina zaujala hlouběji, může navštívit modelářský kroužek při Domě dětí a mládeže v Kyjově. Jehož členové reprezentují Kyjov na soutěžích doma i v zahraničí. Takto cvičí nová mistryně světa v karate. Na šampionátu v rumunské Bukurešti se jí stala členka kyjovského karate klubu Magdaléna Trtíková. V soutěži kata stylu Goju-ryu nenašla ve své věkové kategorii přemožitelku, v týmové soutěži pak s dalšími dvěma dívkami získala bronz. Když jsem tam jela, tak jsem vlastně tam šla s tím, že se budu co nejvíc snažit a vlastně připravovala jsem se dlouho na to mistrství světa. Takže jsem neměla z toho až tak velké obavy, no. Ale jak jsme tam dojeli a teď jsem tam viděla tu konkurenci, tak jsem si říkala, já budu ráda, když projdu přes první kolo, protože ta konkurence tam byla opravdu obrovská. Z Nového Zélandu tam byli, z Jihoafrické republiky, z Japonska dokonce. Dívka z Vracova se postupně prokousala všemi koly a ve finále porazila soupeřku z Bulharska, kterou znala už z mistrovství Evropy. Kata není kontaktní zápas, ale boj s imaginárním nepřítelem. Obě soupeřky předvedly ve finále nejvyšší sestavu. Atmosféra tam byla jiná než na normálních českých turnajích. Bylo to jiné v tom, že tam byly v podstatě jiné státy, takže každý stát fandil tomu svému reprezentantovi, který zrovna závodil. A atmosféra byla úžasná, protože vždycky, když jsem cvičila, teď z ničeho nic jsem slyšela, jak začali prostě křičet moje jméno a tleska, tak jsem byla taková jako, pomalu jsem se držela, jak se tady začala usmívat. Pro Magdalénu Trtíkovou je to jednoznačně největší úspěch její krátké sportovní kariéry. Titulů už má ale hodně. Je mistryní České republiky nejen v Goju-ryu, ale všech stylů v karate, má bronz z mistrovství Evropy nebo z olympiády dětí a mládeže. Karate přitom dělá teprve 5 let a Goju-ryu dokonce jen 2 roky. Karate, on to není úplně tak jakoby sport jako ostatní, ale je to v podstatě bojové umění a je to taky životní styl. Nám vlastně náš pan zkušební komisář Pavel Znamenáček z České Lípy, tak ten nám vždycky říká, jakoby, že prostě to zahrnuje všechno, musíme zdravě žít, prostě cvičit, starat se o to své tělo, ale taky jako to souvisí s tím, jak se chováme slušně k rodičům a tak dále, pomáhat jako slabším. 13-letá studentka Klvaňova gymnázia tvrdě trénuje několikrát týdně. Kromě karate má ráda i další sporty, třeba plavání nebo lyžování. Letos bude navíc absolvovat ve hře na klavír v kyjovské základní umělecké škole. Karate se chce pochopitelně věnovat i dál a časem i trénovat mladší děti. Jejím nejbližším cílem je prosincové mistrovství České republiky všech stylů. V příštím roce bude obhajovat svou pozici na Evropském šampionátu.